Nezabíjejte mě. Ježba se nezmiňovala o ženě. Ale o chlapci narozeném koncem července. Ale on myslí, že jde o jejího syna. Chce je teď všechny najít a zabít. Ukryjte je. Ukryjte všechny. Prosím vás. A co mi dáte na oplátku vy, Severusy? Cokoliv. Váš otec byl zmetek. Leklime! Protego! Expelliarmus! Hezky, Jamesy! Dělej, Jamesy, to raz... Tati... Impedimenta! Dost. S vaší výukou jsem jednou provždy skončil. Možná jsem Bilovou zaklal, možná ne. Co chcete? Musím tě chránit. Dal jsem neporušitelný slib. Jsou to jen prázdná slova. Udělá, co bude v jeho silách. A až ho bude nejvíc potřeba, zaleze prostě zpátky do své díry. Zbabělec. A když drako neuspěje, tak sám naplníš onen úkol. Tímž pán zla draka pověřil, přísáš na to. Přísahám. Prosím. Avada Kedavra. Slovo proti mému otci.
choval jste ho jako vepře na porážku. Jen mi teď neříkejte, že vám tak přirostl k srdci. Yeah.